večer vám všem, co jste přišli. Já bych vás chtěla přivítat srdečně na tomhle koncertě a nastínit trochu, jak to vlastně celé bude probíhat. My bychom vám rádi na začátku zahráli s naším smyčcovým orchestrem ze zdejší základní umělecké školy dvě skladby, a sice od Žána Siberia a Astora Piazzolli pod vedením paní Heleny Hrachové. A potom by zahrála asi čtyři písně kapela The Dust, tady z Valašského Meziříčí. A potom bychom to dali dohromady a po zbytek koncertu bychom vás provázeli společně. Takže ještě jednou moc vás vítám všechny, přeji vám příjemný večer a nyní už paní Hrachová Helena.
čaj za nás. Připravte se na malý decibelovisko. Thank you.
byla píseň Déšť, někteří možná znají ještě tu její starou Aranž, ale měli jsme tento týden soustředění, jenom tady s kapelou udělali jsme dvě nové písně, obě dneska zahrajeme a tohle bude první z nich. Je to píseň, která je vlastně takovou vzpomínkou na zájezd do Provence, kdy jsme tam byli s Basovým G, s barem místního gymnázia, letos v září. A navštívili jsme všechny tam ty místa a nejvíc, mě teda osobně nejvíc zaujal město, které se jmenuje Menton, není ani možná tak známé, taky se mu říká Skrytá Riviera, je na pomezí Francie a Itálie. A strávili jsme tam sice jeden den, ale byla to úplně ta největší letní pohoda toho pozdního léta a o tom je tahle písnička, jmenuje se Lullaby of Menton, neboli Mentonská ukolébavka. Just a few lines.
my mind, někdy z 20. let od zpěvačky Virginie Ellison, ale v této době proslavená hlavně Hugh Laurie, který je známý hraním doktora House. A taky v poslední době taky svoji hudební kariérou bluesovou. Oh, Danny boy, oh, Danny boy, oh, Danny.
Ladders keep on running,
metal. Strangers they pass by, see how you can fly. Everybody should believe. Safe Place a druhou bude písnička Posa. Thank you.
Františka Pavučiny. Start singing. The raindrops
desert become green.
defend it from a side. Konečně pojmeme trošku. Když si ruce zvedla, zakroužil
No, tak ať se to nezdá, tak náš večer se strašně rychle chýlí ke svému závěru. Takže před námi je vlastně poslední píseň, tak já bych chtěla využít teď ještě té mezery přední, abych vznesla pár slov díku, protože za tímhle koncertem stojí strašně moc lidí a moc práce. Hlavně bych chtěla poděkovat strašně moc vůbec hráčům, že do toho se mnou šli, jak už orchestr, tak kapela byly prostě výborní a já umožnili mi splnit si tenhle sen, takže tím moc děkuju. Potom bych chtěla poděkovat strašně moc taky zdejší základní umělecké škole, která vlastně vůbec umožnila, že tady můžeme v kázet být, takže Zůž Alfreda Radoka, veliké díky, paní Hrachová, Jeva Ježíková, paní Schneiderová, celé vedení Zůžky, moc vám děkujeme. A potom taky samozřejmě Ano. A potom určitě také samozřejmě KZ-ku, za to teda, že na to přistoupilo na tenhle projekt. A potom bych taky strašně moc chtěla poděkovat panu zvukaři Romanu Štěrbovi, který nám skutečně vyšel vstříc, strávil s námi dneska celý den, včera byl ještě na zkoušce s náma, takže taky to šel opravdu naplno s náma, takže taky mu moc děkuju. Naší poslední písní bude... Chtěl taky za kapelu The Dust, vlastně teď už bez Aleny, která s náma už nehraje, poděkovat za ty dva roky, co s náma strávila a za toto všecko, co tady připravila a taky hlavně jako popřát jako do další kariéry a cítí. Takže třeba za 10 roků na nějakém vzpomínkovém koncertě zahrajeme, za 20, jak nějaká měla. Předvedla kapela v minulé písni, tak?
Petra. Jdem? Jdem, tak běž tam. My tam půjdeme až po tobě. Základní umělecké školy od Pedera Duka Valašské Bezříčí jménem paní ředitelky Ivony Vojáčkové. Pogratulovali k tomuto krásnému úspěchu, k nádhernému koncertu, k tomu, že strhla spoustu svých přátel, známých kamarádů, a aby pomohli splnit si svůj sen, jak už řekla. Takže Alena, gratulujeme a doufáme, že budeš ještě někdy takový krásný koncert organizovat. Na jevišti. Ráda bych jménem vedení školy poděkovala paní učitelce Heleně Hrachové, dlouholeté pedagožce naší školy. Spousta žáků, teda spousta účinkujících, tady jsou buď současnými nebo bývalými žáky naší školy. A paní učitelka Helena Hrachová je také dlouholetou uměleckou vedoucí smyčcového orchestru. Takže tady vidíte výsledek jejího dlouholetého pedagogického působení. Takže paní Hrachová, děkujeme. Srdečne blahoželám k výkonu či autorke alebo pani Hrachovej za vynikajúci výkon orchestra a ešte raz srdečne gratulujem a teším sa na ďalšie spoločné stretnutie. Něco zahrajem. Thank you.
tohle koncertu. Máme píseň, ve které můžou zájemci uplatnit i své hlasy třeba, jo? Tak když se budete cítit ve formě, tak neváhejte.
Strangers they pass by, see how you can fly.